Hej Joši, tak to fotíte nějak dlouho, ale ne? Že nás kreslí tam. Let's go. Co ty chceš? Ne, jenom si vedle tebe chtěl stoupnout. Dávej kameru. Jsme tu takže s Jay. Budeme natáčet video, jdeme přemýšlet nad tím, co budeme natáčet. Brainstorming ohledně nejbrutálnějšího videa na parkourové scéně. Ty jsi neviděl můj speciál za 30 000 odběratelů. Byla tam Stáňa a Jura, měl jsem dva kameramany. Oni točí, já chodím po městě a vidím, hele, koukejte, tam se dá vylíst a teď vám něco ukážu. Střih a teď jedu tu flow svojí. Jo, jasně. Využívám město a dělám to tím jakoby způsobem, že jenom takhle si vchodíme a užíváme si tu svobodu pohybu. Jasně. Tohle bych možná natočil s tebou jakoby druhý díl, kdy my jsme dva, že je to jakoby to se mi líbí, hele, to je dobrý plán. Ahoj lidi, tady. Čau lidi, tady Jay. A Jay ještě pořád neví, co natáčím. Co natáčíš? No počkej, no, ty si říkal, že vole, natáčíš brainstorming vole tohodle videa. Mm-hmm. Ale to není to hlavní, proč jsem tě dneska pozval na náměstí do Říčan. No. Já jsem tady každý den, proč si mě sem zval, jsem tu každý den, kámo. Já jsem takový točíme, nervózní, jako když jsem točíme, žádal Stáňu o ruku, vole, v Riu. Tady točíme casting, vole. Casting! U kulatýho stolu. Dobře, Jay, já to vybalím na tebe, jo? No. Vezmeš si mě, to není, neboj. My jsme si dneska psali o těch iPhonech, kámo. No. Že, jakoby, možná bys ho i bral. A že bys chtěl být můj manžel. No, a kde mám prsten, vole? Kde mám ten prsten, vole? A já jsem si tu pro tebe připravil takový menší dáreček. Takovou tašku jsem vzal recyklovanou z naší garáže, ze všech dárků. Vevnitř no. Pro tebe mám dárečky. Tak seš debil. Tak ty jsi se snad úplně posl***al, ne? Počkej, vole, ne, to vůbec, jsem zpátky, vole. No vůbec, to je pro tebe. Ty jsi se zbláznil, ne, vole? Ne, jako really. Ty nejseš normální, vole. Jak to tam prohrabuje? Kámo. Jak to tam ne, prohrabuje? To nemyslíš vážně, vole. Ale jo, myslím, kámo, myslím. Ty vole, ty nejseš, vole, no, ty jsi se úplně, jsi zbláznil, ne, ty vole. Ty jsi potkal, vole, v iStyle kafu a úplně jsi se zbláznil, jo, ne, jo, jo. Hoď to na stůl. Ty mě prankuješ, vole. No jasně, že ty krabičky jsou prázdný, vždyť my jsme dneska točili se Stáňou. Prázdná krabička. Dneska jsme točili ze Stáňou unboxing. Tady je další prázdná krabička. No a právě jsme jakože tady unboxovali iPhone. Další prázdná krabička. AirPody a Apple Watch jsme unboxovali. Takže a tady máš, jsou další tři prázdné krabičky, kde měl být sklo, kryt a další sklo. Dobrý, tak teď už to vybal. Je to prank, vole, vzal si to Stáně. Vzal si to Stáně a vole to, tak tvé. Ne, hej kámo, já jsem už ti delší dobu jsem si říkal, že by bylo fajn ti poděkovat za všecko, za všechny videa a nějakým jako prezentem něco ti dát. A iPhone byl super nápad, tak jsem si s tebou začal o tom jakoby psát. A ty iPhone, ne, já nemám kompatibilní sluchátka. Zjistil, že jo, že jsou. Pak nemáš kompatibilní hodinky, si řek. A já, dobrý, to všechno dokoupíme. Tak se ti to dokoupil ještě k tomu, aby si nemusel. Hej, mě narostly vlasika. Aby si musel přemýšlet, jako jestli opustíš jako rodinu androidáků, nebo ne? Opustil jsem. Tady s tím. Kámo, ty jsi úplně blázen. Ukáž. Hej, ale vole, když jsme si o tom psali, tak já jsem ti říkal, no? Vole, že nic nechci od tebe do prdele. Já vím. Že vole, prostě. Ale já musel. Pro mě, kámo, vole, je víc to naše kámošství. Já to cením právě. Ty jsi blázen, kámo. Já, pát, ne, jako, já to cením, že tohle řekneš, ale to neznamená, že ti nemůžu něco od srdce dát, jako že tě mám fakt rád. Spolupracujeme spolu strašně dlouho, natočili jsme milion videí spolu různých, máme v plánu další projekty a já si myslím, že spolu budeme natáčet ještě hodně dlouho. Kolikrát jsme se spolu boužrali prostě a všechno bolíká. No počkej, přijdou tvý narozeniny ještě. Přicházej, no, pomalu, ale jistě. Takže tohle, to je tvoje. Kámo. Není to žádný prank ani úkol fanoušků. Tohle jsou jen kryty jako bonus, kámo, no, ale to hned nalep. Ty krásu, no a ty asi nevím jako co říct, ty ale prostě vole, já jsem ti říkal, vole, ať se na to vykašleš, že nepotřebu. Mně stačí, že prostě mezi sebou máme takový vztah, jaký máme. Jo, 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 psal jsem ti to, říkal jsem ti to a ty to stejně vole to. Nemohl si přijmout to, že tě pozvu na Bali. A tak jsem řekl, dobrý, na Bali nemusí, já můžu jako nějak jako odměnit to, že se mnou dělá takovou dobu jinak. Ty jsi
blázen. Pohoda, kámo. Neskutečný, nesmysl, vole. Máš takový předčasný narozky a Vánoce v jedno. No to rozhodně, no, ty vole. Ty vole, dík moc, ty vole. Jsi fakt úplej šílenec, ty vole. Už když jsi mi psal, zvu tě na Bali, píšu ti. Nechci, hele, nechci opustit rodinu, no, jasný, nemůžu jet bez nich, kámo. Moc si toho vážím, ale vole, já od tebe nepotřebuju nic, já, mě stačí, vole, prostě to, jak spolu fungujeme, vole. A jsi jeden z mála lidí teď v Česku, co má ten telefon v ruce už. Jelikož, jasně. Dneska byl release, jakoby dneska byl první den, kdy lidi vyzvedávají telefon. No. První den. Ty vole, no nevím, co na to říct, kámo, fakt nevím, ty vole, budu dneska, budu spát, kámo, celý večer. Budeš se přecházet z Androidu na jabko. Přecházet z Androidu na jabko, kámo. No. Ty kráso, no. Takový masakr, kámo, díky moc, ty vole, fakt jako, fakt nevím ani jako co říct, ty vole. USB-C? Jo, konečně. Oh, ještě pomalejc. To je tak uspokojivý. Teleobjektiv, vole, na přední straně. Ej, hochu, tak tohle je brutální. Těžký brutál. To je nesmysl. Říkám ano. Já říkám ano. Ty si to nastavíš, přihlásíš. Nastavím, přihlásím všechno. Jo, počkej, přihlásím. Zaregistruješ, protože víš jak. Přihlásíš Google účty. Přihlásím Google účty, klasika. Ty krávo. Tohle se vyhazuje, ale pak tam máš ještě krabici vevnitř. Tohle je takový obal krabice. Jo, tohle je kryt na krabici. Jo, a počkej, co to je? Jo, to je řemínek jeden. Jo, to je řemeno. Jo, proto ale, to je na dva. O, počkej, a znovu. A řemínek, hele, mám pocit, ty máš takovou malou ruku, takovou jakoby dětskou, až bych řekl. Dětskou ruku, no to mám, no. SM neměli skladem. Vyzkouším a uvidíme. No, to se v klidu posadím. To jsou ty AirPodíky. Tohle bylo i se zvukem. Oh, jo. To jsou úplně nejnovější, kámo. To jsou ty úplně druhá generace proček. Kámo, jak je to mat... Ty vole, to ti úplně nevyklouzne z ruky, kámo, jen tak to. No, a i na to se prodávají kryty. Myslím, jako case. No, vidíme, kámo, jak vlastně je udělaný design toho kabelu. No, a je teda fakt jako hodně přepál. Taková textilie na něm je. Přesně. Textilní takový, jako povlak. No, chce to všechno ochránit. Hele, no, ale ochranu jsem ti tady Panzer Glass vlastně dal. To mi poslali docela jakoby velkou zásobu, protože Stáňa furt láme ty skla. Tohle je antireflexní, že to neodráží jakoby neodráží světlo. To, a tohle je klasický. Aha. Vyzkoušej tohle. Jo. To je normálně na pusu, ty vole, fakt. Já dostal pusu, kde je? Jako, to nejde jinak, vole, to prostě nejde jinak, kámo. To nejde jinak, ty vole. Tak už vím, proč mi holky říkají, už jsem mohl, jseš to, už to chápu. Já doufám, že Jayovi bude dlouho sloužit iPhone, sluchátka i hodinky. Jsem moc rád, že jsi toho takhle nadšenej. Hlavně, ať všechno dopadne dobře a vydržej dlouho, aby ty ochranný skla fungovaly. Já mám hroznou péči, občas se bojím, tyho, že o tyhle věci pečuju víc než o děti, ale to ne zas. Ty jsi dobrý táta. Oho. Čum tu modřinu, ne? Co kvůli tomu mám. Aha. Jenom proto, aby v tom Viktorka na tom bočkování nebyla sám, protože jí to úplně nesedlo. Tak jsem zjít krev. A šla moje máma, že jo, jelikož moje máma je můj obvoďák, jak se na ní podívá, říká, mamo, tak mi napiš žádanku na krev. Já půjdu taky, ať v tom není sama. A čum tu modřinu, aha, a tam větší modřinu než ona, kámo. Já už jsem ten iPhone pro tebe měl. Čumím na něj a ty mi to napíšeš. Víš, jak je to vtipný? A ještě pak jsem ti napsal, no počkej si. Já myslel, jako, že jsi ho koupil a že mi ho přineseš ukázat a že mě to prostě přesvědčíš si ho koupit, že jo? Tak to si hrozně zabil, kámo, jako fakt. Já doufám, že se vám videjko líbilo, já jsem se nadšený nejvíce, že... Já prostě... to ne, kámo. Já mám radost, že máš radost, jo, to je prostě mám krásný, to je nádherný, no a fakt ať slouží. Takže pohodička, mějte se hezky a Jay, užívej. Děkuju moc.